airfryeru. Actually se to do toho boxu vyšlo jen tak, takže Jo. já jsem to musela tak jako silou vytáhnout, tak nevím jako silou vytáhnout, tak nevím. Už se do toho něžně dostávám, hele. Paní si dala záležet. Není dobrý. Tak. Je to právě špinavý. No jo, tak. Vypadá komunisticky docela. Tak. Dobré odpoledne, vážení. Vítám vás u dalšího dílu oblíbeného pořadu AZ Quiz. AZ Quiz. Co se děje? Já nevím. Pojď. Dovolujeme si vás upozornit, že za 30 minut zavíráme. Tady máš 3 v jednom kaktusy. Ale tohle není kaktus. A ty jsi chtěla kaktus. Nechci kaktus, ty umřou. Co meleš, tady nemusíš zalejvat. Chápeš to? Chápeš to? Musíme koupit květináč. Já mám doma květináč, tak až půjdu domů, tak A co s tím mám dělat teď? Mám teda do misky. tak dej Rudolfa do prdele. Jsme stále tu. Po 4 hodinách. Jsme stále neunikli. Teď to je Radek. Tohle je Rudolf druhý, protože máme Rudolfa prvního. A někde je i Radovan. Tamhle s tou prdelí. To je Radovan. Máme tady shopping haul z IKEA. Matýsek má to štěstí a může tam být se mnou. Máme tady tyhle 2 věci do šuplíku na příbory low-key. Wow! Potom tady máme jednu kytku. And she got both. She both. To je Radovan. Potom tady máme bambus, který má i skleničku, ve který bude žít. To je Rudolf druhý. I love him. Tohle je popínací, rozpínací To je kytka, Radek. která nám tady bude růst po celém bytě. Já jsem se rozhodla. Tyto 2 velké talíře, tenhle můj a tenhle Natky. Jirku, máme připínačky, kňapku, protože potřebuju 2, aby se nepopálila. Ještě nabíračku, která má 2 tyhle od věci. No, jo. Tady máme náplně na odkupovače. Vařečku. Tohle na vajíčka. Voňavou svíčku 1. And that's it. That's it. A přelejem tady Olega. Rudolfa, nebo jak se to jmenovalo. To je Radek, myslím. To se mi líbí. To se mi nelíbí. Kamo. Is it even do? Můžu začít to s bleskem, viď? Neuběhlo už 20 minut? A máme tam nějaký plech nebo něco. Nebo ten rož. Já jestli Jo, všechno. Hotovo! OK. Looks delicious. Zase ještě nebude super. Wow. Ale chceš tam dát mouka, nebo ne? Ty já jsem se to chci šáhnout ze včera. At least it looks nice, ty jsi to prostě všechno hodila. Já to potřebuji k šoku. Takhle to funguje, tak to dejte do mikrofonu. Jo, dejte do mikrofonu. Verdikt, kolik z 10? Tak 9? Jo, ty vole, hodně.
ještě není. To ještě nebude. Ne, já to podcukruju. Nemůže, to podcukruje. To podcukruje. No vole, nespěch. Je to, co jsem ukazovala? To sněz. Můžeš zkusit zítra.